Tak jo, rok. Tak jo, rok 2020 za náma. K tomuhle roku nám co moc dodat. Byl skvělej, byl hrozný, však to všichni známe a best of 2020. Enjoy. Dobrý.
skin. Praying for forgiveness, then I do it again. I get up, I get on, I get high. Singing hey, na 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 na. Shake, shake, shake. Tak jo, je tu konec videa, doufám, že jste si užili. Všem přeju krásný, šťastný nový rok, mnoho úspěchů v roce 2021, jak už v práci, v osobním životě, tak i v posouvání se v parkouru a tak dále. Pokud se vám video líbilo, podpořte lajkem, podpořte taky ostatní členové týmu, kteří si určitě na tom dali záležet. A uvidíme se v novém roce. Čau.